Josef Sudek byl významný český fotograf pražských motivů, ateliérových aranžmá, ale také krajiny nebo třeba reklamy. Za svůj život vyfotil téměř 70 tisíc fotografií. V Ústavu dějin umění se zabývají právě jeho odkazem. Odkrývají i ta díla, která nejsou veřejnosti příliš známa. Celý koncept se nazývá Sudek Project. Hlavné cíle toho projektu jsou jednak praktické, to je fyzická záchrana toho fondu. Celkom je to zhruba 20 tisíc položiek, jak negatívou, tak pozitívou fotografických. Druhý cieľ je vlastne teoretický a to je komplexné spracovanie toho tématu reprodukcie umeleckých diel vo fotografii, jak u Jozefa Sudka, tak na nejakých iných príkladoch. A zároveň sa snažíme tak trocha poodkryť doteraz neúplne známe fotografie alebo tvorbu Jozefa Sudka. Nezbytnými členy týmu, kteří se podílejí na záchraně Sudkova fondu, jsou fotografové. V Ústavu dějin umění máme velice dobře vybavený ateliér a volili jsme co nejšetrnější cestu i z hlediska ochrany těch Sudkových negativů, takže vlastně my ty negativy fotíme, čímž vlastně velice rychle dovedeme sejmout krásně v plné hodnotě ten negativ, který tím vlastně si můžeme prohlížet a manipulujeme s ním co nejméně. Badatelé si zpracování Sudkových děl rozdělili do 4 částí. Kromě fotografů jsou důležitou skupinou například teoretici umění, kteří se Sudkově tvorbě věnují již dlouhodobě. Třetí zložkou jsou potom restaurátorky, které vlastně všetok ten materiál pečtu očistí, separují, dávají do nových krabic, obalů a do nových lepších archivních podmínek. A nakonec je to fototéka, to je vlastně oddělení Ústavu dějin umenia, které sa venuje zhromažďovaniu reprodukcií umeleckých diel už od doby, kedy tento ústav vznikol, niekedy v roku 1953. Sudek Project začal v roce 2016 a je rozvrhnutý na 5 let. Během tohoto období badatelé plánují představení tvorby Josefa Sudka ve 2 výstavách a zároveň jeho díla prezentují na konferencích.